OK, takže čus vás u nového videa a dneska tady asi půjdeme Rivals. A uvidíme, jestli vyhrajeme. Pár kol si teda jdeme hrát. Všechny mobily. No mám splash. Jo. Dobrý, vyhrála moje mapka. Sniper, tak. Mám krásný skin na sniper. Tak, jdeme hrát. Jo. Sice nechápu, jak to je. Střelí ještě do heady. No, tak to je zajímavý. Tak. Tak kamo. Typni. Tak ne. No, nechápu, jak může být tak dobrý na mobilu. Amo, já nevím, proč jsem si vzal vůbec tu flare. Myslel, že si beru. Amo, jak může být tak dobrý? No tak, jestli chcete, tak si příští video můžeme dát rankedy, Rivals, jakože. A taky si trochu zkusíme. Možná ne, mě to nevadí. 3, 2, 1, tak je level 13, ok, tak to je v pohodě. Jo, dobrý. Splash ani podle mě nemá sniperku. Jak vidíte, tak chce luk, má luk. To jste mě v životě ještě neviděli rozzuřenýho s lukem. Že já mám aim úplně nejlepší, víte co? Hezky já, musím se pochválit. Ne lidi, sorry, ale já si beru... Ne, já si beru RPGčko, takže tak. Tak. Borec jmenuje Zombie 97480, to je celkem jakože na nic jméno, ale... Nebo nech to tady hru. Tak. Jinak čumte na ten můj skin na granát, kámo, mně se extrémně líbí, podle mě nějak kolem Vánoc nebo po Vánocích. No to líbí. GG. Co se mám dát? 1v1 rankedy, 2v2v2, nebo 1v1v1. Vlastně, já si vyberu rankedy. Teď dělám prava. Tak, zajímá mě, jestli vyhrajeme teďkon. Dox lidi. No to je asi nejhorší mapa na RPGčka. Sniperku mi nechal, borec, takže, ale reálně. Tak, je mrtvej.
mrtvej. Lidi, tak teď se mi jakže celkem daří, ale já z nějakého důvodu nevidím jeho levu. Takže asi cheater řeší práci. Tak mrtvej. Dáme 5-0? Uvidíme, fakt. Já si nechávám pořád ty zbraně. Kdyby jakže vytáhl nějaký ESO z rukávu. Ať si nevyměňuji zbytečně ty zbraně. Mrtvej. OK lidi, tak 5-0 jsem fakt děkuji. Ale dám si radši klasické. Splash dávám, samozřejmě, že splash. A snipa, kamo, proč jsem pořád nachuděnej tam? Nemám rád. Ale proti mobilu, kamo. Tak mrtvej. Tom zase vytáhne katanu, to vím. Stopro. Mrtvej, tak. Lidi, že bychom dali zase 5-0? Nevím, fakt. On jde tady doprava. Mrtvej. Lidi, mě zajímá, co na to řekne, jakože. Že jestli mi něco v lobíčku napíše. Tak, mrtvej. Kamo, lidi, že bychom to dali. Fakt takže 5-0. Ještě jedna eliminace a mám další klíče. Katana ti nepomůže, kámo. Jo, a mám další verbox. Takže ty otvíračky. Tady budeme mít teď video. Ok, tak tady to je. A mám všechny ty krabičky. Nejde. Co mi padne? Storm, OK. Já si to hnedka budu dávat, uvidím aspoň jak to vypadá. OK, to nechám. Druhá nejlepší, tady ta monga. Tak. Hypnotik na ruce. Kam proč všechno na ruce? Ne, kam ne. Ale i když. Ne, tak to už je asi nejlepší tady to, ale nechám si ten Storm. Lidi, kamo, jestli teďkon bude zase na ruce, kamo, já se zblázním. To nemůže být všechno na ruce, prosím. OK. Uvidím, já mám tady ten Mythic Wrap. Hyperdrive. OK, to jde. Počkej, jakýho mi padl tady ten? Uvidíme. Víte co, já si dám teďkon challenge. Teďkon musím jenom se základníma zbraněma. Nezáleží na tom, jaká bude mapa, protože se základníma zbraněma. Tady to jedno kolo. Zima. OK, zapíná se. 2-1, rovnou teď koukám na levo 1. Perfekt. OK, to je v pohodě. Já dávám splash. Nechci to porušit, ale proč jsem si vybral zrovna splash, tak nevím. Mám základní zbraně. OK, tak to jsem reálně nečekal. Takže na to, že level 54 na mobilu, kde začali automaticky, tak jsem to reálně nečekal. Že bychom zase dali 5-0. OK. Takže reálně ale nečekám.
někdy. Teď mu půjde zprava, ne? Tak ne? Tak zleva? Jo. Kamček tomu stála, ani se nebránila, však rovnou vyšla vidět hnedka, že jo? Level 54, tak jsem čekal něco víc. Já nejsem o moc level vyšší, já jsem 46. Tak teď mám 47, no ale... Těším se na level 70, sice nevím proč, ale prostě, chápete. Prostě už jsem kousek k tomu. Ona to lívla. GG. Tak to by bylo asi z dnešního videa vše. A pokud vám tady to video líbilo, tak tady zanechte like, odběr, zvoneček a zatím čau.